Zdravím u další části našeho... No počka, tohle to vlastně není další část. Vítejte u dalšího custom story na hru Amnesia The Dark Descent. Tento custom story se jmenuje Get Out in 4 Minutes. A měl by nám to dát asi tak základní ideu o tom, v čem bude spočívat tadyhlec ten příběh, tadyhlec ta mapka. V podstatě se budeme muset dostat pryč do 4 minut. Takže, do 4 minut, takže si nejsem úplně jistý, jak to přesně bude probíhat, ale asi to bude něco ve stylu SO, hra o přežití, jakože třeba máte právě 4 minuty na to, abyste se dostali sem a naplnili tuto nádobu svou vlastní krví. Blá, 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 to je jedno, zjistíme hnedka. Tak jo. Bude to fakt závod s časem a já vůbec nevím, co se ode mě bude chtít a podobně. Takže to bude pěkně drsný. Ono, zatím se nic... O, co to? Finpress! Tady asi měl být celý nějaký logo, ale... Buď se nenačetlo mě, nebo v tom mají chybu. OK, Finpress. A nebo to je F1 press? Možná máme zmáčkou te... Ne, nebudeme. Prepare to run. Oh shit! Prepare to... Takže jo, malíček na shift. Pojď. Budeme zdrhat. OK, už běžím! Co mám dělat? To už po mně hnedka něco jde, abych řekl, že jo, ale... Co se děje? Wow, páka! Aha, takže... A, oh yeah, už asi chápu. No samozřejmě. Dobře. Aha, knihovna. Aha. Main exit. OK, takže máme 4 minuty na to, aby jsme se odsud dostali. Co je tady? Klíč, bezva, tak to máme. Není tady ještě někde pod něčím nějaký další? Docela bodlo, kdyby byl. Nic. Druhá je. Tyjo, musím rychle něco najít. OK, takže zjistíme hlavně, co tady máme. Knihovnu, za to asi nic nebude. Tak to ještě zkontrolujeme. Ty vole, on do toho bude furt mlátit a bude mě tady nervovat jak kokos. Skříň nejde otevřít, co to dohajzuje. To já musím dneska makat, tohle to bude. To bude bleskový let's play. Co to je za skříň, než nejde otevřít? Chujovina, co je tady? A, to jde otevřít normálně bez klíče. OK, tak co máme tady? Jedna páka. Zaseknutá ještě. Ty vole, tady nějaký čudlíky, to prdele, tady toho je, to asi mám stínu. Tři minuty, ty vole, to se tý pravda. A počkej, není to klíč spíš? Možná, že jo, počka. Jo, možná jsem ho měl dát. Ty ale potřebuji, doháje. Co by tady ještě mohlo být, není nějaká knížka, jakože, že by šla, ty vole, žádná knížka nejde vytáhnout, aby se ta knihovna posunula. OK, takže jeba. Co tyhle to? Nic, tak to asi bude fungovat přes tamhle ten přístroj, nebo já nevím. Nic. Co to je? Doháje, tak to jsem si jenom něco myslel. Kladivo. Hammer. Tak, hammer time, opět žádný, tak jak tohle se sakra přesunu, to asi bude chtít nějaký zkoušič, anebo to rozjebu kladivem, ne, OK, dobře, klid, ne, vlastně ne klid, panika, tak, počkat, chtěl by tohle, no object, vážně, ještě jedno, wow, bing, to jsem do toho třísl, tak jo, tak s tím už můžeme hejbat, ale chybí nám tady ten poslední klíč, takže je nám to úplně k něčemu, teda, jenom 2 minuty, už jenom půlka času, Co by ještě mohlo fungovat? Svíčka? Ne. Tak co tady? Tadyhle z toho okna vypadá docela zajímavě, protože tady, tenž není tady klíč, takhle, že by to svítilo do ksichtu a byl by tam schovaný? Ne. To by bylo moc jednoduché, nebo nebylo. To je druhá, co by ještě mohlo vrátit? Co? Hele! Co to? Ty jeden z mrdečku. Tak takhle to je, jo. Tak takhle to je. Tyjo, radši budu teď budu zkoušet svíc, ne? Ten do toho musí furt bušit! Snad víš, že jsem doma! Nemám kam jít! Tak, počkat. Tak, podívám se tady. Tady někde musí být klíč. Ten třetí, ten poslední, který hledám. Hej, jackpot! No, zrovna tady. A co tady? Ještě jenom prohledáme, jestli... Abych se sem potom nemusel vracet a nepřikázal tím o čas. Tak pojď. Nic. OK. Ty vole, 1 minuta! To se není dobrý, kdyby ty dveře aspoň vy... Ty, to je bastard, to je ale bastard. Tak jo, poslední klíč, mrskni to tam. Pojď ho tam, per ho tam. No, paráda, tak, co teď s tím mám nějak zajebat nebo něco. Zkusíme takhle nahoru dolů, bla. Nahoru dolů, ha. Tak ty vole, a teďko,
asi tu poslední páku, nebo já nevím, tamhle se nic neotevřelo, tak předpokládám, že teď bude snad fungovat. Oh yeah! Tak zase to vypadá, že tam by mě už budu v bezpečí. Počkat, ještě bychom mohli provokativně počkat na toho chlapáka, až se sem narve. Zkusím mu otevřít. Ne? Ne? Tak jo, tak si naser třeba. Vezmeme si židli, počkáme. Ještě by bylo úplně drastický, kdyby teď celý bylo 10, 9, aby jsme úplně věděli. A takhle to je jenom po minutě. Teda doufám, že tudy půjde utíct. Kam vedly tamhle ty dveře? Nikam. Tak možná, že tohle je jenom nějaká cesta a já potom budu se tamhle. Ale ne, tady je mainek. Hej, hej, co se děje, proč se to zavřelo? Oh shit! Tak dem. Ty kráso. Tak tohle to bylo hodně rychlý, to teda musím přiznat, že tohle se nedá brát jako nějaký plnohodnotný video. Ale nicméně, výborný nápad, to teda musím říct, protože to úplně nádherně kloubí ten adrenalin, kdy vlastně během 4 minut musíte vymýšlet všechno, prohledávat stoly, nábytek, svícny, skříně, hledat tajný kladiva, schovaný za obrazem a fakt dobrý, tohle se mi hodně líbilo a uvítal bych víc takových akčních výpalovek. A jako vždycky, odkaz na stažení tady z toho custom story, pokud byste si chtěli zahrát sami, tak bude v popisku videa jako u každý hororovky, teda snad, myslím, že jo, mám to u každý, pokud jde stáhnout zdarma. Díky moc za sledování a uvidíme se u nějaký další podobný záležitosti, takže nazdar.